Trutnov má nového starostu. Stal se jim architekt a radní Michal Rosa. V čele města po 23 letech nahradil Ivana Adamce, který se chce soustředit na práci v parlamentu. Já jsem zvažoval dlouho, jestli tuhle nabídku přijmu, a rozhodl společenský dosah funkce, kterou jsem přijal, oproti tomu, jaký dopad jsem měl na společnost v roli architekta, který navrhoval převážně rodinné domy. Ta situace je v Trutnově stabilizovaná, všichni, kdo tu žijí, tak vědí, že Trutnov je v pořádku. Na pondělním zastupitelstvu v tajné volbě pro 46-letého Rosu hlasovalo 21 z 31 přítomných zastupitelů. Ivan Adamec zůstává i nadále městským zastupitelem, ale rezignoval na post radního. Místo něj se stal novým členem rady města Vladislav Sauer. Myslím si, že není možné pokračovat tak, jak pracoval Ivan Adamec, budu tomu se dělat po svém. Věřím, že se mi to podaří. On je zkušený, letitý komunální politik, radní, takže já věřím tomu, že si s tím poradí. Na druhou stranu řekněme si na rovinu, po 23 letech a 2 měsících to každý bude mít těžký. Ta změna prostě je po dlouhé době, přichází nové nápady, nové myšlenky, ale ten základní směr, který jsme vytyčili, tady ten zůstává pořád stejný a já věřím, že i novém panu starostovi Michalovi Rosovi se podaří ho udržet. Michal Rosa se ve veřejném životě angažuje od roku 2002, kdy vstoupil do ODS. Od roku 2006 je členem zastupitelstva města Trutnova a v pondělí 13. prosince 2021 se stal v historickém pořadí 31. starostou Trutnova.